Tak jdeme zase do toho. Za váma, vole, tak já nevím, co tady děláte. Jo, počkej, ale já jsem si ještě nevzal, protože tady žádný zbraně nejsou. Jo, jsou. Tam na stole. To jste mi neřekli, jo. Vem brokádu, vem to někdo brokádu. A nebo ne, brokáda je nahoře. Já brokádu neumím, vole. Tohle se mi líbí, jo. Trrrr. Ale nemusíte střílet do mě, děkuju. Když ti to nic nebere. No a co, ale dělat by to ošklivý zvuky, jo. Já nemám náboje, jo. Tak si tam kdo jde naplnit. Kam? Kam? Uhni ode mě. No, tady máš, já si taky dojdu. Tady. Nekonečno. A vy jste kde, jenom takový dotaz? Kde seš? Já už se tady ženu někde z boku. Já počkej ty chlapci. Ah, shit. Ale musíš karáčovat. Co děláš? To není pouť, vole. Hele, fuj, slizou, ne, neskákej na mě, vole. Jinak kde seš? Já no, ale já to tady čistím z boku někde, vole. Hele, vidí někovi nohy, vole. Moje nohy? Jo, bacha, je tam toxic, nechutné. Já jsem ke schodu, hele, už jsem tady. Čus. Je ten toxic. Hej, nahoře. Už není. Kouši utekli. Ne, hele, yeah. Někoho chytil. Strejda utek, hele, strejda, další. Chyťte strejda, Lina. Strejdo. Čau, tady někdo je, vole. Martina, ty dohatnout. Vídnek je špeky, viď? Vídnek, ty jsi špekáč. Já jsem špekmajstr. Ale tam, hej, bacha! Tady, je, obluda, vole. Hele, Vídnek. Už zase. Ne, já ne, já ne, já proč já? Ne, já ne, já ne, já ne, já ne. Ne, já ne, proč jde po mně? Ne, jo. Držte se spolu a přežijte. Já si. Počkej, ten bílej je Danda? Zase, nebo jak je to? Jo, jo, já hej, já letím, hoši, já letím. Pavouk. Zase já, vole, vždycky to odnesu já, vole. Pokaždý. Ale to je tak nefér, víš jak, vole. Pokaždý všechno skáče na mě. Počkej, my se musíme dostat teď, jak to bylo? Jo, tady pod líst. No ne, já hlavně nevím, kde jsme minule vůbec skončili, jako. A tady. Prostě, tady pod líst, teď jdem dolů. Jdeme rovně, ser, teda jdeme. Kuk. Tak vyčílíme to, že aspoň budeme mít bodů. Oh tak, shit, nejka. Proč nám budou body, ale tak to spadnu. Můžu se ti odemčit bonusový zbraně. Bacha. Pomoc? Já nic nemůžu dělat. Pomoc. Já to nemůžu až volat. Mě svázal. Hrvete mi. Kde? Jo, jo, na opačné straně, jo. Tak vůl. Je, uhni, věš ode mě. Můžu vám 10 AP, jo. Mě zachrání bot, ty vole, vy jste taky tým, jo. Dobrý, ne? On tě zabil ten jazykovědec? Ne, zabil. On je chytil, jo. Tak pojďte dolů, ne, nebo jak jsme... Tady, vole, Vídneku. Hej, strida. Karáčo. Hele, koukej, karáčo. Uaaaaa! Ne, další strida. Nečum, nemáš tím, vole. Tak kde jste, vole? Tady, š, š, š. Ale tady žádný stridové už nejsou. Hele, strida. Počkej, ne, teď neměli jsme jít po těch schodech, ne, tam. No, já mám mužku s touhletou citlivostí. Hele, nechcete mi po... Já mám do toho nechci kecat, ale já tady mám trošku víc těch, jako. Hej, ne, pomoct, pomoct, hej, chlapci, kde běží? Já si nahořám, ono to všechno běží. Ne, hej, help me, vole. Nechce to někdo smudat? Hej, nechce to mě někdo oživit? Já, hej, on, hej, mě jednou čapnul, vole. Pust mě, nebo k jednou lepím, vole. Ať mě pustí dolů. Já jsem nečekal, že nic. Oši, help me, Danda. Kde seš? A jsi zachráněný. To je ta pinda, vole. Ona už tě oživuje. Černo, to někdo se někdo mám 27 HP. To dáš. Já 30, vole. Nic, já se healnu sám, že jo. Ježit. Martin, no, ty máš heal? Jo. To kdybych to předtím někdy hrál, tyjo, ne? Já to dneska musím hrát poprvé. Ale docela prdel na to, že to hrajete poprvé. Jo no. Trrr. Já to taky hrál asi ty vole. Já myslím, že víc udáš dřív ze zad než to. 5 hodin normálně. Já nevím, jestli mám zeslabit nebo zesílit, to ty... já jsem takový divný. Musíme to tady vykropit. Já už mám jenom ty vole. Já mám poslední 3 zásobníky. Já posledních, já už je, mám 58. Hej, ty vole, asi jsi říkal, kde za mnou, vole. Já pořád střím hey, do ty naší černošky, vole. Pro ty mě sarou, ty se vině. Ještě jeden tak, já jsem si healu, já mám 37, ještě že mám lajka a nič. Ani ode mě. Oh, bacha, smlouvy, bude bouchat. Počkej, ale tady to je nějak hodně, ale. Koukám, páni, ty kundo. Help me, on mě zase přitáh. Kde já jsem na druhý, pomoct, tady. Tady jsi. Někáš ho vejt? Kde seš? Dobrý, jiný kdy zachránil už. Zase já, víte, jako proč to dnesky...
Já nevím, ochu, já už jsem dneska schytal úplně každýho, tak se uklidí, jo. Ne, já to nechci schytat, mě se to nelíbí. Hej, čekejte, hej, čekejte, já se healnu. Tak se healní. A tady jsou nějaký panáčci. O tomuhle tomu je to úplně šumá. Ono to skáče dolů. Koukám, že to tady skočilo a rozpadlo se to přímo přede mnou. Tak se tam už je, že jo. Dám. To skočilo dolů. To jsou sebe vrazy. Martě, proč skáčeš dolů? Víš, že ti to bude hápka. Oši. Rozstřelil jsem ho. Musíš to rozstřelit, aby nebouchnu. Hej, já už nemám zásobník, tyhle, poslední. Já už mám malinký, jo. Já taky mám, ale ještě mám nějaký zásoby. Já mám 22 nábojů. Kam teď jsme byli? Ty vole, do nějaký místnosti jsme šli. Ty, oh, bacha! Uhni, jo. Dobrý. Ještě, ale to byla nějaká... Hej, tady ne. Kusky, tady. Nejda moucha. Tady byly náboje, ne, myslím. Jo. Ne, tak to nebylo. Tady bylo... Někde, jak... Ale někde tady byly zbraně, jo? Byly, no. Tady nic nebylo. Přesně. To bylo tady, to bylo tady na těch hajzlíkách, ne? Nebo co tady bylo někde? Jo, bacha, tady je ta bouchací svině někde. No, hej, já mám hořlavou flašku, kdyby něco. Ale od jak ona minule vylítla? Tady, bylo. Tady. Otevři ty dveře. Nevidím tady někde. Zabijem když tak tu čardenici. Jak tam jde pomalu. Ty vole, jsem se teď lekl. Kámo, to běž tak něco. Ne, bacha. Ten nesplil shit. Hej, bacha, tady bude ta čardenice, ona se zbude. Mě předtím se jmula ta čardenice. No, tak ta čardenice, kdybychom nestříleli, tak se nic neděle, že? A co, jak mám dělat tohle? Nechat jí prostě, nestřílet a zasnou baterky. Ona nebude útečit. A myslíš, že tady budu potom... Oh, nesplil shit. Jak řekl, že to útočit bude. Já bych řekl. A tohle není čardenice, ona tady nebyla. Já tady hodil toho hřlaví tam dole. Do tady jsi napadl. Já. Ale Dario, ale oni stáli tady, ne dole. Jasný, jenže oni chodili do spodáče. Hej, on tady je tenhle. Kdo? Boomer. S tím jazykem. Ne, smoker. Jazykovědec. Jdeme dolů, ne? Půjdete nás jenom. Tady tomu se udělalo špatně, tak tady začal Blade přes to, ale nějak, ale nějak to nestih. Mám novou pistolku, jenomže to má 8 nábojů. Já taky bych potřeboval už něco. Oh, shit, nigga! Půjde se střílíte do mě všichni, do ajzu. Já to třeba vždycky kropil. Hej, záda! Ne, to nejsou dobrý. Ty, to je naše. Já už jsem se otáčel, co se děje. Pletu, no ale já taky, já do ní. Hele, nigger. Já do ní pokaždý střílím, že jo. Oši, tamhle vzadu. Hele, tam jak? Ten boomer, ten odhazovací. Ne, ten jumper, vole! Bacha. Hlavně jak letí po mně zase, jinak ten, co skáče. Hele, já si otevřu dvířka. Už asi rozkákal. Nikdo tady není. Tady nic nebylo minule, to si pamatuju. Ale lékárničky, že tady nemůžu. Ale tady jsme skoro, kde? Oni se lékárničky můžou spamovat, otevřete nouzové dveře, dělejte vy. Ježimali, Oši, next level shit. Hej, kde ono se to bere? Já nevím. Nikde odzadu. Nikde, jo, no, ale máme jít, tady jsme skončili, ne? Jo, tady jsme byla skončili. Něco mi říká, že jsme asi nezabili všechno. Řekněte, ale ve třetím patře. Třetí patro vypadá. Oši, tam toho je trošku víc, nebo... Ne, to se půjde po mně, bo. A tady tam obluv vždycky chutí jenom po mně, ale vždycky, bo. To úplně na expozici. Hej, musíme se dostat do třetího patra nějak. Jo. A musíte to někdo, já nemám... Já mám pistolku. No já taky, že jo. Já už mám jenom 28 nábojů v tom a to si šetřím zatím. Já mám pistolku, ale sebral jsem si nějakou silnější na tom. Můžeš mít dál. To jsi mi nemohl říct taky, jo? Tam byla jenom jedna. Oni bývají jenom jedna. Já nemám granátu. Ty kráso. Lehně ty hele, granát, nechte to! Nestřelíte po něm, oni jdou k tomu granátu. To byl můj. Vidíš? No? Oni jdou k tomu, oni jdou za tím světlem, vole. Teďka nevidím přes vás. Teď zase lebo terky. Juž, ale já to je zase za výletníky, ty. Hej, musíme se dostat nějak někde do toho třetího patra, vole. No a jak tam asi půjde tady přes tohle dostat, vole. To myslím, že jsem kouzelník. To už umím překázet, nebo levitovat, vole. Next level. Pojďte, někdo granát nemáte. Nemám, ne. Nevedu. Svůj už jsem hodil. Tou pistolkou se docela blbě. No, počkej. Ale oni nás nějak zatlačujou. Mačkej víc, nauč se rychleji smačkat. No nebo já to mačkám dost rychle. Ale už to zmizel, hej, mi to tady asi všechno prostřelil, uhni ty trouby. Jdeme. No, ale to vypně jako... hrát turima, vol. Takový chvrbo. Vypomoc. Ale oni zase běžej za náma, vol. Ale zase Martin. Počkej, ona tady všude, vol. Každý je, patro. Je, co tady se dělám? Jak si to vypomoc? Já tady jsem někde, vol. Hej, help me. Čau, čau. Martin, táhni do prdele, vol. Ujede mi se s ty všichni, vol. Špekáček, týdne kuchraně, vol. Uvidí, jo. Hej, ona to běží ze spoda.
Kde je kdo, vole, tady nějaký? Ej, kde jsou další schody? No tady stojí za mnou, já jsem je neviděl. Jsou za náma, ale... Schody. Není schody, vole, potřebujeme. Ještě jo. My se potřebujeme dostat do toho třetího tam. Kámen nahoře jsou. Tady, do toho třetího patra. Nechovej, no. Do prči. Proč to umíliš nahoru? Ne, hej, tady, tak ono to skáče důle a pak to leze. Tady budeme muset nastartovat potom to auto. No. Já budu chránit schody, jo. Okej. Okay. A to probuju. Hej, iš, iš, au. Tak ne. Hej, bacha, tady je jazykovědec. Hej, počkej, tady je ten. Help me. Vy ne, help me, vole, kde ty kripla? Tady za tebou, ty debile, jeden. Bacha, tam je jazykovědec, vole. Martina, nechceš nám pomoct? Já střílím ty dole, víš, ona chtěla taky dole. Hej, iš. Já nemám to, tak já bacha, skákač. Ne. Sám musíš jít pod nohy, ty. Já už zase něco, je za mnou, ty. Hele, jazykovědec, zabil jsem ho. To vypěl ten alarm. Jo, tak už mi tady nebaví. Ne. Ježiš. Tak ne. Mě tady sestěl, už na to na nervy, vole. Už jste vyradě, jo. U mě jdu pro alarm. To není čas. Ej, ej. Jazykovědec. Zase přichází, vole. Ježišmarja, co to tady je, ty vole, co tady poblete všechno? Martine, ty si nehlídáš ty schody. No jasný. Tak okolo to půjde. On se stěžuje, že vám nepomáhá. Vy řekne, že nehlídám schody. Tak jako. It's a trap. My nemáme kapu problém. Spaký, vole. Tohle to je nejlehčí úroveň, nebo že bych dal tu těžší. Já myslím, že zdala si tu špět. Ne. Bacha toxic. Bacha ta sračka, kyselina. Ocen ty toxic, kde seš, vole? Jdeme, go, go, běží ho. Ježi, pan, já dopadám, uchy! Uchy, jak jsi zpátky, ty debile jeden! To je kreje, ten teda ten člověk, to takový jiný, jo! To nejde, to nepochopí, že to nejde, protože oni neblokovali. No, pojďme, už mi, ej, pomoc! Já utíkám! Help me! Ej, hoši! Mě odtáhnuli, vole! Ochu, já se pokouším, vole! Hoši, ochu, tak pistolka. Tohle nedá, vole! Hele, mám dvě pistolky! Vidíte, jako mám dvě pistolky! Tak dělej, vole! Ty máš zase jenom jednu. Kde seš? Nějakej šmejt, no. Nevím, tady někdo ležím na zemi. Ještě zachránil. Já to tady čistím. Oh my god, ty krásu, ty mi dali čokšiáše, ty vole. Já mám 15 základ. No, já mám konečně bouchačku. Mám konečně bouchačku. Víde, kdo. Víde, kdo. Hej, já vypínám ten, hej, vypnul jsem ten alarm, jo. Jo, ty jsi říkal. Já jsem mu pist. Ale proč vždycky jdou povíjet, ty jo, to je tak nechce. Hej, vy nevím, si tady ty dvě pistolky vzal jsi je? Kde? Tam na stole. Teď já mám dvě, a nejsou tady nějaký lepčejší, ukáž? Já by se hodil heal místo pistole. Ty ještě jednou na mě šáhneš, teď koukej, co jsem si Martin sehnal. Já ti musím. Co? Co jsi sehnal? Ještě? Plný nábojů. Hej, nemáme i tudy? Asi jo, prostě běž. Ty běž první, Dandu, já se sadí nehru. Oh! Jdej doma! Hej, pom, tady to u mě zabijte, vy idioti, vole. Co jsem asi podle tebe dělal, vole. Ještě si stěžuj. To tady člověka zachráníš a on si ještě stěžuje, ty vole. Bacha, tam je toxik. Já se vyhýlovat, tak mě nechtá pokoji. Idioti, jo. Já mám 5 HP, jo. Já jde, já 8, hej, já chcípám do prdele. Help me, hej, kde, ta černoška, kde je, jo? Já ti helpnu. Hej, potřebuju, hoši, hoši, tady stojím nahoře. Já mám 5 HP, hoši, mám 5 HP, hoši. Já mám taky 5 HP, jo. Dando, pomož mi. A jak, já nemám. Hej, Pindo, dej mi hápka. Ona čumí a nic nedělá. Když jsem tu, když jsem taky černý. Do prdele! To je, když jsem tu, když jsem taky černý. No teďka umřu, vole. Ten dál, pojďte. Oni si otevřeli dveře. Oh, bacha. Já mám jedno HPčko. Ale musíme jít, jo. Já to budu tankovat všechno. Tak běž, radil. Já mám toxický granát, když tak. Já kulám, počkej tam mě. Já taky kulám. Koukám takovej, takovej chcípáku. Počkej, běžím, počkej, ale ježišmarja, tady nějaký bubalí, jsem jak zombík, no. Ty máš aspoň brakádu, já tady s pistolkou. Máme problém! Ou. Dvora, tak já mu zavřít dveře. No hlavně ne za mnou. Mám ho. Dobrý, hlavně ne za mnou. Ty mám jednu hávku, pak ti další takovej. Jak si jí volej, vole. Ty chlapci, myslím si, že jsme to vzali nějakou blbou cestou. Je tady toho nějak most nebo co, vole? Ne, ale tady už jsme asi byli. Ne, bacha. Jo, byli, a proto je tady tolik, víš, vole. Tak ne, bacha, smoker. Ty vám potřebuji hápka někde sehnat. Tady se jí zahovná. Já jsem si Vídnek, myslel, že Vídnek je ten tlustý mamr. Bacha! Ne, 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 ne
Babko, počkej, tady je lékárnička, vole. No tady si ty bába. Kde je lékárnička? Kde jsi zebral? Tady ležela na zemi, vole. Jo? Pojďte to vykydit. Pojďte vole, go, go, pojďte to vykydit, víne, ne? Teďka jdu, vole. Jasný, a co tady mám dělat já? Já tady pět HP. Musím sloupy, vole. Bacha, tady je, bacha. Plivačky jsou jiné, já se jim, mám ho. Splinter, vole, blbej zasranej. Bacha, skokan! Ne! Hlavně ne, hej, skokan, jeseš, vole. Mám ho. Help me! Jeseš ty drouba. Nevím, ale mám 4 HP. Hele, někdo, hej, on ten, on vzal tu holku, vole, mám jí. Kde? On jí tady čapnul a takhle přes to, víš co? Já nechtěl, hele, tady... Jdem, projdem to. Kuk. No, pošahajáš. A co tady nahoře, tady nic ne... Počkej, on skočil dolů, hajzl. Tady skočíš tady. Kam máme jako jít? No, nevím. Počkej, jak kuhám jako... Vy si tady sprintujete, tady jsou dva lezu. Taky jsem před chvíli kulhal. Ale jaký kuku, čo? Ak si ho zabijte sami. Jít, ale... Až nikdy najdete lékarničku, jak mi dejte, jo. Já těž tak, já jíž tak vemu a hýlnu se. Hýlnu se? To je tohle teda hýlnu. Já jíž tak... Hej, kam máme jít jako? Hele, tam je šmajdal vlohle. Netuším, ale já jsem rád, že chodím, bo. A tak není někde tady ně... Hej, já to kam máme jít? Hoši... Jožiš, to jsem nechtěl. Hele, tady jsou nějaký... Aha, to jsou cíly. Já chci taky jumpnout, ale co mám dělat? Hej, hoši, tady vzadu, hoši, tady je cíl. Halo. Kde? Tady. Já už běžím. Počkej, já už jdu. A dívej na Martina za mnou. Ty taky kulháš. Jo? Tady, hele. Oh. Lékárničky. O, oh. Oh, lékárničky, mám dobřič. Lékárničku. Tak tu taky. Ej, další kód. Já jsem ji nesím vzít. Oh, nice, well played. Ten pocit, když boty je nejlepší. To není možný, že? Well played. Jo, jsou to je pomalu lepší boty, než mi to se teď možný. Ej, teď tam bude to auto, jo. To jsme všichni, co se... A jen dám na to má... Co to se se, jo? A jo, proč to dvakrát? Danda jede bomby, jo. Ale to co mám napsaný jenom jednou, víš co? Danda je pořád nejkšek, jo. To je double check. To není možný, jo. Ej, nemá to nikdo lej... O! Oh, katana! Katana! Ah! Katana! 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 Sekej, do mě nebo kdy taky fláknu tu katanou. Že? To byla všechá katana, jo. Ty nevíš, co je katana? Se koukni. Jdu na mě. Katana! Ježiš, tak to spodem mě neší, jo. Jdeme? Ej, nemáte někdo lékárničku? Já jednu. Ne, já už jsem ji použil. No dobrý, vy ne, když tak mě potom healneš. Tak já mám 80 a tak. Já mám taky 81 teď tu. Tak jdeme. Jdeme, ne? Jdem, go, go. Jaký má dveře? Mám zbraň a já budu chodit první. Mám... Katana! Ale, a už je, ale na jakou stranu? Asi tudy, aha. Na tu. Já ti ukážu funkci katany, očkej. Co děláš, že jste na těch hajzlech? Jdete? Hej, nechoďte tam, to je úplně zbytečný. A tady jsou, ale tady něco bude třeba. Nebude. Třeba nějaký koktejly, jo. Hej, hej, oni v hajzlech mají koktejly. Dělej, jde. Já chci vyzkoušet už katanu. Já jsem hledal koktejl. Ale ona tam mrtka čumí do druhý. Hele, katana, Vídneku, kde seš? A teď už jsme tady, jo. Katana, katana. Hej, tady je to fáro někde, ne? Hej, tamhle na zemi je to fáro. Tak musíme... Počkej, jdem k tomu fáru, pojďte k tomu fáru. Jdem budeme mě muset prostě nosit... Už jim jsem to nehrál, ale jdem ok, jdeme. Prostě. Bude poslouchat. Ne, tady je výtah, tady je výtah. No, jdeme to dolů. Už jsme jednou jeli a musel ještě se probojeme. Hoši, ale ono jich tam bylo asi milion, jako nevadí vidíš? Hej, budeme všechny sbírat ty benzín, jo. Vidíte toto bílý na té mapě? Jo, a tak budeme chodit všichni spolu pořád, ne? Protože jinak tady chcípneme všichni. Jako tak, tak... A musíme to, nebude, neneste to hned všechno k tomu tomu. Jak, k tomu. Jaký blbec by vymyslel, aby poslední v obchodě byl schovaný benzín? Asi. Hej ne, ale neneste to přímo k tomu autu, budeme si to házet z těch vrchních pater dolů. Musí být 13, je jich tady víc, ale myslím. Ten. Ale mám jeden. Házejte to prostě k tomu. Já vůbec nevím kam, ale okej. Okay, k autu. Nevadí, ale neneste to tam úplně. Jo! Ale bacha, jsou tady. Prostě já to budu házet tady před ten výtah, vole. Asi. Počkej, on nám tady mlátí tu a... Help me! Počkej, tady byl nějaký oni numerang. Oni tady jsou kapku zombice, jo. To, no. No já zajímám vůbec, co tady jsou. Hej, poberte tady na zemi, já kam ho máme hodit? Já jdu do... Hej, k tomu toho, tady, jak ty toho, jak to je tam dole. Před ten výtah, že? Jo, ale hej, ne... jenom že na to volku. Ale a to, že nám tady zabíjí. Jo. Martin střelí do těch benzínů, vole, do toho nesmí střílet.
Market pro hloupý. Hej, neuděláme to tak, že někdo bude nosit a ten si tam bude nosit a nelejvat. Já jdu nelejvat. No, to bude. A házejte to dolů, já si proto budu chodit. Jo. Ty pičo! Co tam máš zajímavého? Pomoc! Dando, chytej. Házejte to hej, dolů. A dolů, vynekuj! To tady jenom cyklo. Hej, au. Ty vole, Martě, víš, že těch asi 5 kufrů benzínu jsi to tady všechno zapálil. Jo, jenomže já jsem zapálil 2 a to bylo detail. No, ono to všechno bouchlo, že? A obnovilo se to. Hej, hej, já nesu pavouka. Ty vole, máš nic benzín, vole, ne pavouka. Pustí mě, spadni dolů, spadni zemi dolů. Hajzle, jeden zase. Hej, máme mrtvou rejtu. Proč se to ze sebe nedá nějak sendat, vole? Sendat? Do prdele, tady tu svině, musím zabít. Hej, má to mi sem házet ten benzín, vidne, vole. A než se tam je třeba dojít, oživit jej dřív. Teď já ti to hodil. Hej, Joši, jsem nahoře, pojďte mě oživit. Ježi, hovno. Já chcípám, dělejte ho. Já už jdu, já nelejva. Nahoře. Do prdele, vole, tady jich běží. Katana, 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 katana. Help, thank you very much. Katana, vole. Já bych, a já už bych po jednom nechodil, vole, protože to je docela nebezpečný. A co asi tady já dole, vole? Počkej, já nejdřív tady. Jele, já mám 190 HP, vole, kámo. Kámo, já tady chcípám v tom zeleným. Hej, helpí, helpí, helpí. Pojďte v tom do prdele, já chcípám. Dělej, pojď sem, já mám 130 HP, ty krté nejde, nebyl. Já to očekám za... Dělej, dělej, já 90 HP, dělej, Martine. Já jsem v ohni, chápeš to? Dělej, vole, neser, dělej. Dělej, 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 já mám 50 HP, vole. Já 36 kvůli tobě. Hoši, víš, že vy mi ten... Hej, do prdele, kde je, vole? Do piči, jo, ty mu nedáš pokoj, víš, vole? Pust ho! Pust ho, nemusím oživit, ty kokote! Už mě pustil, dělej! Martine, mám 20 hápek! Martine? Já mám 40. Martine? Co tak taky? To, hej, oživte mě někdo, já jsem dole, oživte mě někdo! Ty idiote, my jsme všichni dole, tak to je vříky. On mě oživu, já teď nebylo tam přitáhne jazyke pryč, vole. Já už zabiju toho člověka. Kde je? Katana. Jdeme. Puste mě na něj, kudy se lezeme. Hey, lékárničku. Lékárničku, dejte mi jednu taky, vole. Puste mě na něj, šmej. Hej, hnete mi někdo. Ne. Jedna. Já nemám lékárničku, mám lékárničku. Hej, víte co, budeme chodit, ty co budou nasi, budou chodit dva spolu. Jo, budou, jo. Protože sami to nedáme. A někdo nalejvá, nenalejvá. Hej, vidne, hnete mi někdo, já nemám. Tak pojď normálně dál, jak je to tam healnu to auta. Vítniku, ty seš takový moc. Jo, to by tam umřu. Tady jsem, ty seš ten bílej, že jo? Jo. Co? No jsme byli oba, jsem je, počkej, a jak mám ošetřit tebe? Pravý. Plus. Dík. To je, jak kdybys na něj mával. Vždycky nedal, vole. Jo. A jak máte někdo úplně? Dík, vít, dělej. Hej, nic mi nedělaj, jo. Dík mi ne, ale já mám svou. Já to šoka tak jednou zabiju. Já jsem si říkal, co děláte, když to má na sobě. Jdem. Jdem do toho výtahu. Ale počkej, ale oni vyběhli. Zabokne Martinovi. Počkej, ale oni tady vyběhnou všichni. To je jedno. Taky zabijem, čekaj. Tak ještě odkopujeme. No tak. Nevadí. Ale tak já budu chodit s Martinem. Já nenalejvám. Nalejváš, musíme chodit všichni. Až potom to tam nalejem. A teď máme to zase odpoukne. Všichni budeme chodit. A naház, budeme to házet nějak k tomu autu. Tak fajn, chodím s výtekem. A proč to nebudeme házet do výtahu, vole? Jak do výtahu, když to máš házet tamhle do toho auta a nalej to do toho auta, ty krytule. Tak to tady budeme házet před výtah, ne? Aby... Jo, no teď jo, tady to budeš takhle házet, vole. No teď jasně, no tak ne. Tak jdeme, go, go. Takhle to tam prostě se rozběhni a takhle to tam hoď, vole. Já vezmu jeden tady. Au. Zadám asi nechtej někdo. Jo, další. Dím, uši? Už všichni běhají. Musí do toho střelit. Hej, potřebuji upnout. Kde seš? Tady je ten, dobrý, mám ho. Já to teda střelím. Uši, a tak, uši, a tak kam jdeme teďka? Ježmarja. Jdem do... Proč je chytolej? Hej, help me, help me. Nemám další. Au! Šapke tam někdo! Tady člověk zastřelí, já myslím, že už je dobrý ten člověk. Jdem tady do toho, dolů už by nic být neměl, jak tak na to koukám. Jdem nahoru. Jdeme, vejš, pojďte. Go all in. Pojďte za mnou. A jdem všichni. Jdi. Beru tady tu stranu, vemte tu druhou. Vem to tamhle tu. Ještě go. Tady Vítek umřel, vole.
Že tady chcípnu taky, vole. Počkej, tak já běžu taky, počkej na mě, vole. Já tady nechci nejcám. Běž, ukejkej. Pryč. Hop. Skáču. Ježišmarja, tady toho je, vole. Oni chytli tu Rachel. Na to já kašlu, drž hubu chvíli, vole. Já tady jsou dole, já to vykopím. Nechte to vysvěně. Nech tu kuru. Nestřílejte hlavně, hlavně to bezního, Martina, vole. Ne, jasně, jasný, úplně neopačnou stranu. Jinak se to všechno, jinak se to obnoví, vole. Budeme to muset nosit znova. Kolik máme těch uhlí, ty mrdé, vole? To spočítej. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6 těch máme. Jaký debil to tady hodil tady na ten, vole? Kolik mě tady něco zabíjí, táhni ty negře, vole. A jdu pro další. Jo. Mám už to, mám už to tam pomalu nalejvat. Jo, víc nekupat se mnou, jen tam vyběhne. Kam, kde? Já tě kryju. Kámo? Oni tam vyběhnou, vole. Ne, tak počkej. Já to tam jdu pomalu nalajvat. Ty poneseš a já ti... Co to sežím? Hej, ty vole, on mě chytil, help me. Poneseš a já ti kryju. Hej, help me, já jsem mrtvej, musíte mě oživit. Stop, já běžím, vole. Kurva, kolik tady je, hej Martine, vole, chytej, vole. Hej, help me, jak chytej? Help me. Tak jej, kurku, sklapni rup. Hej, tak já jsem skočil dolů, aby to zabilo, vole. Já jsem mrtvej, no. Bože, vy jste kus dementu. To jste mi nemohli říct, že se tady nedá skákat, vole. Hej, pojď se nedělej. Já jsem mrtvý, úplně. Necháš ho bej? Ta Ratchet je taky teď mrtvá. Zachraňte tu Ratchet. Je, vole. Já jsem mrtvý. Ukaž mi, že zachráníme ty mrtvá, až to nevím. Tady je, dole u toho kanistru, už je mrtvá. Už to jenom vy dva. Tak už nic, Vítenk je sám. Hej, Proč je, jak to neseš? Pomocej nahoře na zábradlí. Hej, ne, to nechci, vole, to je obluda, to obluda nechci, vole. Dopadá, hej, musíme to nalévat prostě až úplně, až to tam bude všechno. Jo, tak jsem taky mrtvej. Jednak je sám. Mě chytla ta chlupatá opice, vole. Ne, si musíme chodit, katana. Repete, on si se healnul, 8 HPček. A už to mám dost demo, go. Musíme chodit teda všichni tři. To bude hodně těžký, jo, ještě. Všichni tři, když, jaký debil to zavřel. Ne, ty vole! Díky. Katana. Co chcete vidět? Já jsem musel ošetřit. Nešaj na mě. Tu mám já, katana! Můžu střílet rovně do pytle? Hele, vidíte, jako katana, koukej. Kde je? Počkáme, nebo jdem do toho rychle. Jedem Martinovi. Ale a musíme to házet, hele, ale musíme to házet přesně na jedno místo, to já jsem to málem odpálil ty kanistry, když byli všude poházeny. OK, tak to budeme házet tam přímo. Prostě tam, kde dopadne první kanistr, tak to hážte všichni. Ej, ale musíme to nějak vypočítat, jo. A proč tam hnedka nenalejváme vlastně? Protože to je kravina, protože toho dolního zabijou a nemám, vy dva budete třeba ve druhém patře a mě zabijou a já se nemám jak ubránit. Jo, jenomže je tak, kde tě zabili hned, viď. Ale, co, ale že bychom donesli jeden kanistr a hnedka bychom to nalili, že jo? Všichni jakoby. Jo, prostě bychom donesli tři a hnedka by se ho nalilo. Tak jo. Tak jdem, go, vole. Kudyma se vychází, to tady jsou dveře, jo. Tak pojďte se mnou dozadu pro ty dva. A ty ostatní kryjou. Dobře, tak já tam donesu další. Oj. To Martina. Dobře, tak to jde na nebo. Bacha, Spider. Bacha, Jockey, vole, za tebou. Jau. Katana, vole, katana. Nalejvej. Já bych rád, já ti budu krejte někdo. Ale čím to mám podhoď? Ono to nešlo. Oh, je to. On teďka nevěděl. Bomber explodoval. Jaký debil do toho střelil? To byl bomber, víš? Jenže on do toho někdo střelil. Já sice nevidím, ale něco střílím. No asi. Jdem do druhého patra, no. Dělej, tady je další bandit, počkej. Kde? Krejte mě. Čím to tam dám? Ečkem nebo pravým, vo. Hej, tohle by to nešlo. Help me. Katana, vo. No, dobrý, jdem dál. Musíme někam, vidne. Počkejte chvilku na mě, jo. To už to je čistý, hele, pusu dám. Za tebou vidne. Dobrý. Hej, takže všechno, všichni pospolu, jdeme. Takže kolik jich tam teďka máme? Hej, pojďte někdo se mnou tady, tady jsou dva, akorát. Hej, já jsou tady granáty, vemte jeden, aha, tak nejsou. Bože, tak já vezmu tady ten kanistr. Nevím tady. Já už jdu. A jdeme. Bože, ale já slyším nějaký divný zvuk. Help me. Můžeš se bránit, můžeš se bránit pravým, ale nesmíš to hodit. Hej, já to odhodím u auta a bráním.
Ok, já nalejvám. Jo, jo. Nalej tam i za mě rádu. Jo, hoďte mi to pod nohy. Bacha, bacha. Máš tam. To dělám, že mě to nejde. Já to nemůžu vzít, hej, musíte mi bránit, jo. Tak já bráním, co to jde, že jo. Aby, jsem to odeběl. Mám nalito. Ok, všechny? Jo, všechny tři, co tady byly. Počkejte na mě, jo. Hej, ještě sedm. Au. Tak ta levopice jde po mně, vole. Always! Zase? To můžeme trefil tou plechovkou. Já mu dám katanou. Katanou ti dám. Katana! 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 Hele, to vypadá golem. Au. Ne, hej, help me! Příšera, vole. A tak já tam střílim a trefil jsem ho? Asi jo, viď? Já mám 17 zábranu. Jo, zabil jsem 17, já nemám. Já asi benzík brát nebudu a budu jen krejt. Počkej, já ti můžu healnout, kde seš? Ty seš tady teď. Ne. Hoši? Co to je za zvuky? Na Martina. Díky. Hoši, tamhle otáď, vole. Bacha, já mám tu katanu. Takže trochu... Jdeme proč zase nahoru. Jdem nahoru, no. Jdem. Kde to zbývá? Tak já tady budu krejtovat tu pindu, ale asi ne, moc neumí, no. Vlevo jsou tři. Ona může chcípnout. Tady je jeden. Hej, jděte tamhle, tam jsou další. Dva. Vidne, jděte. Jenomže oni tady jsou ty zmrdí, víš. Vidne, kde seš? Je, tak já už běžím za váma nahoru, že jo. Já jsem musel uhlídat. Počkáme na Vidne. Dělej, pojď. A tam máš jeden vzadu. Zatím jo, to vystřílit. Dostaň se tam, bo. Dělej. A běžím. Tam máš ten jeden. Dělej, prostřílej to. A tak mě hlídejte. Tak já vás budu krejt a vy to vezměte, dělejte. Vždyť odejdě, to tady. A jak my to máme vez... Aha, tak počkej. Hej, oni jsou šici za náma. Vidne, vole. Tak já jim musím taky odstřílet, ne, vole. Hej, oni jsou šici za náma. Koukám. Dělej, nabiju. Bacha. Nesu něco. Já odhodím ten kastrol, jdu to střílet, vole. Kastrol. Budem se bránit. Je, slizou. Ne. He, pomoc. Dobrý. Ale já už běžím dolů s tím kanistrem, jako, tak mi pojďte nedat. Já ne. Tak dělej, vole. To přežiješ, že ne. Já jdu. Oši, a zase nějaký divný zvuk. Taky to slyším. Proč ta kráva? Za tebou jsou lidé. Já to nalejvat. Au, help me. Já to jdu nalejvat. Ještě, tak já musím přebít, že jo? Ej jo, help me! A co asi podle tebe dělám? Bych rád jenom, že já střelím do toho benzínu. Tak já střelím těsně nad něj, že jo? Ještě jeden vemu. No mám všechny. Hoši, tady je nějaký, tady je ta velká opice zase, jo. Jo, koukám, vidne. A běží jak si po mně, vole. Už ne, mám ho. Nechte mě běhat. Já to jem katanou, vole, už mě to sará. Tak kam jdem teďka? Musíme, hej, tady pojďte, tady pojďte. Jeden se mnou, nebo tři tam jsou, ne? Nebo všichni běžíme. No chybí nám ještě špry, jo. Už je tam Marka nenosí, takže. To zvládneme. Tady jsou dva, jeden jděte... Tak já běžím tady pro ten, že jo? Ale bohu, když tady nám něco vyrýtne, vole, tak hej, tady jsou dva, zkušení. Martine, vem a jdeme. Takže budeme mít jedenáct. Moje. Holy shit. Ona tě kryje. Jdeme dolů. Ještě tam skočte někdo pro ten jeden a vyjde to akorát. Tak já tam potom zběhnu. A hoďte mi to tady, já jdu nalejvat. A jděte tam. Jo, tak mi tam dojde. No, ještě. Schoď. No. Ne, pohodělej. Jdem, kde jsi? Jo. Ale protože to tady nade mnou slyším nějakou tu velkou opici. A ještě jeden. Já tě budu krajit, hele. Přijďte potom všichni semka. Jo, tak pojď. Tak mi budeš krytý, já to ponesu. Dělej, pojď. Oh, ale já mám tady hodně velký problém, ne, ona mě chrání, a to mě odhodně. Dělej, a jdem. Pojď. Ale tady běží nějaký šmit, zabij si. Vole, zabij to, ty kunda, vole. Uhni mi cesty a ty je za náma. Ono je za náma. Ono to leží za spodem. Kde jste? Dobrý, jdeš víc, ne? Jo, tak já musím dole. A hoď to mi ten kanistr ještě, víc neházej. Já už běžím. Ta kunda mě ještě ošetří. Hop, pojď mě. Já vodu naleju, ty, to nemám. Hej, a pojďte k tomu. A pojedem, ty. No, pojďte do toho. Pojďte, jo. Nice. Hele, čum na to, to je místa animace. Pojďte toho. Vyjde, to řídí. To řídí Vyjde, jako. Už jsem to po... To je animace, ty vole. Ještě jsme našli pešky. Máme první ten, máme první kapitolu z těch 12. Mně se nelíbí, když mi říkají přeživší, jo. Přeživší unik, jo. Dejte mezerník. Sama za sebe? Dej mezerník, úmrtí. Všichni dvakrát.
Hej, to se nedá, víš, jak to a jdeme, tak... počkej, já to upravím. To už jo, uprav si to, buď v pohodě, jen si dej čas a to dej si kafíčko, uprav si to. A jdeme dál. Jdeme dál, to víš, jo, jedem. Go. Už to bude? No. Makej, jedem, vole. Viděl jsi tu? Už ty tu, jo, zase ta čtyřka už tam lítá. Čtyřka naše hvězdný číslo. No, to je číslo za všechny čísla.